Ano, na dvojice právě dohrála písnička Život. Připomněli jsme si hned na začátku hlas mého dnešního hosta, kterým je Marta Jandová. Ahoj. Ahoj. Písnička Život, o co šlo? Byla vznikla loni na podporu sestřičkám. No, to napsal Ondra, mi pak zavolal, jestli bych náhodou nechtěla v tom zpívat, jako právě jako ženský hlas, který by tam kluci potřebovali právě na podporu sestřičkám. Shodou okolností máme společnou kamarádku, která je právě sestřička, která to vyprávěla, jak v nemocnicích, jak je to vlastně jako opravdu velký nápor na ně. A tak jsem samozřejmě souhlasila. Písnička to je moc hezká. A pomohla, nevíš, jak je to bohužel vlastně nevím. Osud, to bohužel, ale vím, že spousta sestřiček mělo radost, že ono někdy pomůže už jenom to, že na tebe někdo myslí. Ta psychická. No. Tvoje první spolupráce s Ondřejem to nebyla. Ne. Matek se mi takové zvláštní pouto. To vzniklo při natáčení seriálu Gimple? Člověče, ne, to bylo ta další písnička, ten první duet, který spolu máme, vlastně je toho dost. To bylo tak, že on mi sliboval, že mi napíše písničku na mojí desku. Jo, že budu psát desku a on mi říkal, hele, já ti nějakou písničku napíšu. A já, super, to je skvělý. Jakože za to, že já s ním pojedu na turné, jako host. Jako za to. Výborně. Tak jsem říkala, no tak super, tak jo. A tu písničku napsal, samozřejmě na poslední chvíli, a dal si ji na svoje vlastní album. Tak tě podvedl trošku. Tak, ale to přátelství to vzniklo na tom Gimplu, přesně tak. My jsme tam se opravdu hodně skamarádili, měli jsme spolu hodně natáčecích dní a seděli jsme vždycky vedle sebe v té masce a měli jsme se ještě rychle doučovali texty a on vždycky hrozně krásně masíroval ruku. A ruku? No, on má strašně silný prsty, jak hraje na ten klavír. A já jsem vždycky jenom takhle dala ruku a on už věděl. A on měl výdrž, to nebylo jako doma, když manžel mě masíruje půl minuty a pak už mu řekne, už bolí prsty. Ondřej se do toho opravdu pustí a já to mám ráda, když to je hodně silný. A jako on fakt mě píchá přesně do toho místa tady na palci, který jako hodně bolí. Taková jako akupunkturní body, že to není spíš masáž, ale takový ten tlak. No, něco spolu, já vím, že se možná potom to turné proběhlo, ne? Že jste spolu jezdili. Jo, to už je dávno, to už je taky pár let zpátky a tak my se rádi často vídáme, tady ten rok samozřejmě tomu úplně moc jako nepřál, ale zase bude všechno. Mm. Jak jsi se cítila v roli herečky vlastně, když jsi hrála Gimplu? A je to hrozně zvláštní, to jako hrozně bavilo. Ale jsem na sebe hrozně kritická, myslím si, že nejsem úplně nejlepší herečka. Nebo takhle, já jsem skvělá herečka, když jsem doma sama. Jo. Já si zahraju jako předtím zrcadle. Jako já zpěvačka v koupelně, myslíš něco takového? Ne, ty jsi ohně lepší zpěvačka než já herečka. Tak jsme si dali takhle krásný poklon. Já bych ještě k těm tvým spoluprácím, protože vlastně to není jediný člověk, se kterým spolupracuješ, většinou jsou to muži. A další spolupráce byla vlastně s Noidem, která je taky poměrně taková, mně přijde trošku bližší, protože on je rocker, ty rocker, tak mi přijde, že k sobě máte trošku blíž. A nedávno byla Eurovize, tak jsem si vzpomněla, že vy jste spolu byli vlastně na Eurovizi. Ano, byli jsme spolu na Eurovizi. Musím se přiznat, že v tom cirkusu celé té soutěže jste působili celkem nepatřičně, protože jste byli úplně normální a prostě jste zpívali krásný normální duet v normálním oblečení, ano. Bez tanečníku a tak. Bez křídel, bez třpytek. Bez křídel a bez třpytek. Proč se tam byli dva, proč ne každý za sebe? A to měl nápad, ten nápad měla vlastně Česká televize, že by to bylo fajn, kdyby jsme jako byli v duetu, dokonce ten rok jsme tam pak přijeli, byli jsme překvapení, kolik zemí tak taky prostě mělo duet, nějaký dva lidi, kteří spolu zpívali. A my jsme tenkrát hrozně moc doufali, protože to je taková obrovská mašinérie, tam prostě v té hale byly obrovský vedlejší haly, kde probíhaly tiskové konference, kdy byla milion jako novinářů a oni nás všichni hrozně fandili. To bylo hrozně zvláštní, že jsme na těch tabulích u nich, kam dávali, jako kdo vyhraje, kdo postoupí, aspoň do toho, z toho semifinále, do toho finále, tak tam jsme vždycky byli, jako že postoupíme. Takže my jsme vlastně byli hrozně překvapení a smutní, že jsme nakonec nepostoupili. Protože ty novináři a všichni ty lidi, jako kteří o tom psali a kteří jsou obrovský fanoušci té Eurovize, tak nám drželi palce. Bych docela ráda mluvila o tváři, protože to je taky taková aktuální věc, která teď skončila. Michael Jackson si tam dělala? Ne, naštěstí ne. Já nemám tak talent, jako tak pohybový talent, tak velký. Takže jsem byla ráda, že jsem těch choreografií moc nedostala, ale Michael Jackson, jako toho napodobit, to je hrozně těžký. Hrozně i když těžký. Má svoje takový ty pohyby, který zase, když je uděláš, tak všichni lidi koho děláš. Myslím, že Hanka Holišová je asi na to největší odborník. Ty jsi do toho vstoupila podruhé. No. Jaké to bylo? Bylo to jiné?
No, úplně ne, protože tam ta nervozita byla úplně stejná. Byli jsme, byli jsme fakt vždycky, když ten výtah, tak jsme byli strašně nervózní, bylo nám z toho špatně. Vlastně se to kolikrát ani neužiješ, to víš sama, tu písničku, protože jsi tak nervózní a přemýšlíš tak o tom textu a který pohyb kdy kam a tak. Takže jsem nakonec byla i ráda, že už to zase skončilo. Ale celé ty 3 měsíce ovlivňuje asi taky ta parta, která byla teď jako jiná. Ta byla skvělá, ta parta, musím říct. A ta byla jakoby lepší poprvé, než lepší po druhé, než poprvé, že to šampioni bylo to. Ne, tak lepší bych neřekla, ale tak už jsme věděli samozřejmě, do čeho jdeme a brali jsme to trošku víc s rezervou, než když jsem tam byla poprvé, ale dřina to byla stejná. No. Já vím, že když jsi tam byla poprvé, tak si někde říkala, že tví fanoušci rockeři ti to trošku jako vyčítali, že jako přece rockerka nemůže dělat v takovýhle jako soutěži a tak. No to už teď asi nikdo neřešil. Už je ale ono je to tak, že kdyby člověk dělal jenom to, co od tebe fanoušci očekávají, tak by člověk se vůbec nikam v životě jako nehnul. Jo? A je to takový trošku těžký. Hmm. Nakonec mě stejně mají rádi za to, jaká jsem, jak zpívám a tak. Určitě. Která ta proměna tě bavila nejvíc? Teďko zrovna. No, z celý vlastně z obou řad. Dalo by se to tak říct, vzpomínáš ještě na tu první? No to je hrozně, tak ta mě bavila samozřejmě v té první řadě, když jsem byla ta velká s růžovýma šatama CeeLo Green jsem byla a tady tý mě bavila asi hrozně moc Dolly Parton. Když jsem nějako obří prsa, ale ten její obleček, ta písnička to je úžasný. To je taková ta blondýnka. Taková ta americká country zpěvačka. Country zpěvačka, ano, to je pravda. Ale teď si myslím, že v poslední díle nebo někdy úplně naposledy oslnila a dojela v podstatě celý národ Whitney Houston. Na ní si se musela připravovat víc, dalo by se to tak říct? Tak ani ne, jenom trénovat ten hlas, protože jsem se to nechala v originální tónině, aby to pro mě bylo jakoby těžší, abych ukázala, že se nebojím, když už jsem tam neměla žádný tanec, žádnou choreografii a vyšlo to nakonec. Bála jsem se, ale vyšlo to. No a jaký systém jsi zvolila? Naučila jsi se nejdřív ty texty? Někde jsi říkala, že máš s textama problémy, čemuž ale nevěřím. Mám. Ale já jsem se učila, my jsme vždycky ve čtvrtek večer dotočili a já, když jsem potom v noci jela domů, tak jsem si tu další písničku, kterou jsem si vylosovala, tak jsem si ji okamžitě pustila a snažila jsem se bez textu v ruce jenom ty slova chytat. A ono to fakt hodně pomohlo. Jakože jsi teda naučila nejdřív ten text, ano. Myslím, jenom ten systém toho učení a pak teprve si začala chytat ten tembr, ty nosovky nebo nějaký ten. Přesně tak. To až potom. Takhle, když tu písničku slyšíš třeba 1000krát, tak uděláš prostě úplně všechno stejně, jako to dělá ten zpěvák. A co říkáš tomu největšímu rozporu, který vlastně všichni polemizují pořád? Oni zpěváci to mají jednodušší a herci to mají těžší, protože oni neumí zpívat a ty to zase zahrajou. Zase zpěváci říkají, oni to ale zahrajou, my ne. Je to takový věčný. Je to takový zvláštní a třeba já jsem ani jednou nevyhrála v té tváři. A jednou za mnou právě přišel Aleš Háma a říkal mi, Marti, ty prostě nepřekvapíš, no, a tebe to každý očekává, že to jako super zaspíváš. A řekla, tak nic, tak škoda. To je pravda, pak máš ještě určitě nějaký fígl na to, protože mě si vždycky fascinovala tím, a i to samozřejmě se netýká jenom té soutěže, ale i normálních koncertů, že ty hodně poskakuješ, zpíváš a samozřejmě není vůbec slyšet, že jsi zadýchaná. No to máš nějaký fígl? Nemám, já jsem celý život vlastně celý život, od 19 skáču na jevišti a vždycky jsem byla hodně pohyblivý dítko a to je prostě trénink, že jsem já když skáču, tak ten hlas zůstane přesně úplně rovnej. Já jsem se to ani nevšila, dokud mi to někdo neřekl, že to takhle je a vlastně jsem z toho potěšená, já umím něco, co možná ostatní neumí, tak z toho jsem měla radost, ale tak to je ta fyzička a i prostě ta vášeň, když zpíváš nějakou tu písničku, tak tam nemůžeš přesudit. No to určitě ne, ale vzhledem k tomu, že tam právě tím poskakováním člověk, takže to je jenom o té fyzičce, že musíš si tu písničku zpívat. A samozřejmě mám speciální talent na to. No, tak to je jasný. Dnes si povídáme s nejvíc talentovanou zpěvačkou českou Martou Jandovou. Školíš mě, to je další tvoje spolupráce. Ale už tam není ten zpěvák, ale že bychom ho slyšeli, ale on ti to jenom napsal, Marek Ztracený. Přesně tak, toho jsem taky poprosila, když jsem ještě netušila, že bych si to album mohla napsat sama, tak jsem ho taky poprosila. On mi poslal tady tu písničku, která se mi hned moc líbila. Jediný legrační na tom bylo, že spousta lidí se mě potom ptalo, jestli mě třeba mlátí manžel. Přesně tak. To jsem ti chtěla říct. Byla to další, tady mám možná napsanou někde. Jako takový bod, že jsem si říkala, to je zvláštní. Většinou se od těch zpěváků asi předpokládá, že zpívají o sobě, o svých zkušenostech, o svém životě. A najednou tady navíc ještě ten videoklip je takový intenzivní. Myslíš tam vlastně, to máš jenom obličej, nebo hodně takhle část těla. A je tam jako pláčeš, dojde i na slzy v podstatě, takže to tak působí, že to je nějaká tvoje osobní zkušenost, to je na tom fakt zvláštní. Ne, není, napsal to opravdu celý Marek Ztracený, jsem říkala, jak je to neuvěřitelný, že se takhle ten kluk dokáže vžít do ženského srdce a napsat takovouhle písničku s takovýmhle textem. Tak možná on má nějakou takovou zkušenost, zeptáme se ho, až sem přijde. A s tím brečením, já brečet na povel neumím, takže ne, ale když mi zafoukáš do očí, tak to jde samo. Takže já jsem jim řekla, ať mi daj větrák.
a že se rozbrečím. A oni fakt, a já jo, já prostě pak nesmím mrkat. Když nemrkáš, mm-hmm. tak to oko se prostě tvoří hodně, hodně té tekutiny a pak mi takhle ty slzičky a já pak se za ně vždycky stydím, když jsou umělý vlastně, tak mm-hmm. jsem si, nebo umělý, jsou to moje, ale byly vyvolaný uměle, tak vždycky místo, abych si to udělala jako teatrálně, že si dávám tu slzu pryč, tak vždycky jen tak jako rychle si to omývám. Tak teď se nám prozradila takový fígl. Já jsem právě, jak jsem se dozvěděla, že to herci dělají i vlastně americký herci, kterým taky foukají, myslím, nějaký mentol. Přesně, do očí. Ale když se tak neděje, tak protože třeba mají dlouhý monolog a v průběhu toho mají začít plakat, tak, to se, jde, tak se dlouho zase. Dívají do světla, nemrkají. Takže no, tento fígl, ano, ale pak už to vysleduješ a už jim to nevěříš, protože se díváš na nějaký film. A to jsou ty fígle, už člověk to, já už tomu tolik nevěří. Já teda, když já se dokážu, já jsem jednou byla na castingu v Německu na jeden německý film a tam jsem musela, že mě umřel kamarád a já jsem nevěřila, že umřel, já jsem věřila, že byl zavražděný a mám takový monolog na policistku. A u toho jsem se fakt skoro rozbrečela, protože jsem si to představila. Já jsem tak myslela, že se nám řekla nějaký osobní zkušenost. Ne, to byl příběh z toho. No, aha, který jsem tam jako měla hrát. Ale stejně, když jsem tam brečela, tak jsem tu roli nedostala. Škoda. No ale teď už jsi zmínila Německo, tam si strávila hodně let. Ty jsi ale nejdřív vlastně jela do Ameriky, tam byla jako studia a potom jsi šla za láskou do Německa. Za láskou jsem se zamilovala v Praze, nedostala jsem se na vysokou, tak jsem si říkala, že ten rok bych si mohla nějak vyplnit právě tím, že bych se mohla naučit německy. Mm-hmm. A zůstala jsem tam z toho roku pak těch let 16 roku. A ještě jsem občas stejská, je to úžasná zem, fakt mám Němce a Německo moc ráda. Já teda obdivuju úplně všechny, kdo to venku jenom zkusí v zahraničí a to by se podařilo neuvěřitelné mít tam svou skupinu a ještě tam vlastně se proslavit s tou skupinou tam, která ale zpívala anglicky, takže jste byli takový jako světový. A bylo to úžasný, to bylo úžasný. Ty časy jsou samozřejmě pryč, moje kapela ještě existuje. Dokonce jsme loni na začátku pandemie vydali desku, dost nešťastně samozřejmě. Asi po 5 letech. No. No a co s ní teďka bude dál? Ví se o ní? No těšíme se na turné zase, na koncerty. Doufáme, že to na podzim vyjde. No a to znamená po Německu nebo po Čechách? Německu, tam nějaká Vídeň, myslím, a Praha. Prahu taky máme často. Mm-hmm. Ale v němčině nespíváte vůbec? Ne. I když se mi to líbí taky. Ale nějaký klip jsem s tebou viděla právě taky. Že v taky spolupráci. Taky spolupráci. S jednou německou rockovou kapelou. Ta je fakt krásná písnička, ale ty je v němčině, takže tady se asi posluchače nenajde. No a kdy jsi vlastně začala jako zpívat, když tě to jako napadlo? To bylo úplně od dětství. Jako až když se mě ten kytarista zeptal, jestli bych nechtěla zpívat s tím mojí kapelou. Fakt? To do té doby vůbec nechtěla. A on byl muzikant teda, takže přes něj takhle jsi se k tomu dostala. Přesně tak. Ty jsi tak, takže jsi nebroukala jako malé. No to já děťa. Furt, to já jsem zpívala pořád, ale nechtěla jsem být zpěvačku. Marto, ty jsi se vrátila v roce 2009 do Čech zpátky. Ano. A byla jsi zase vlastně úplně na čáře znova, kde nejdřív tě neznal nikdo tam, pak jsi vlastně z velké slávy opět přišla sem. To bylo kvůli rozchodu? Nebo? Bylo to kvůli rozchodu, já jsem to prostě už nevydržela, jsem se potřebovala vrátit aspoň na nějakou dobu do Čech, vyčistit si hlavu, protože jsem opravdu byla hodně zlomená, hodně bolavá, hodně uplakaná. A po těch 3 měsících, který jsem tady hrála muzikál nebo zkoušela muzikál, tak se mi už nechtělo zpátky. A říkala jsem si, že ta Praha není tak daleko na to, aby se nedala dojíždět. Hmm. A tam ty jsi vlastně vstoupila do muzikálu úplně hned? Úplně hned. Ano, moment, nedá se nic dělat, tak utíkej, v pořádku. Já jenom musím posluchačům vysvětlit. Martička Jandová byla neuvěřitelná, protože dneska ráno se jí udělalo špatně. Neví vůbec jakého důvodu a teďka prostě musela odskočit. Takže my si pustíme písničku, když tak to dohovoříme za chvilinku. Tak pokračujeme v povídání s Martou Jandovou. Vidíte, že naštěstí neopouští optimismus, byť jsou prostě situace v životě, je to prostě blízké setkání. Byli jsme blízko, najednou jsme se vzdálili, ale údajně už nám je trošku líp, tak já se omlouvám. Ne, vůbec nic se neděje. To byly ty olivy. My jsme si zahráli hezkou písničku. Překlenuli jsme období, kdy jsi se vrátila zpátky, muzikály jsme nedopovídali, ale to vůbec nevadí. Ty jsi byla potom v porotě taky, ano. Různých soutěží. Ano. Jaké to pro tebe bylo? Ty jsi musela lidem říkat pravdu. Nebyla jsi sice za to úplně drsnou, ale musela si občas říkat. Já jsem vždycky byla hodná, já nedokážu člověkovi říct nic špatného, pokud není drzej. Třeba oni se si pamatuju právě, když jsme točili hned tu první televizní soutěž, tak tam přišel kluk, který jakože ani nebyl z Čech a říkal, ale já bych měl vyhrát, já jsem vyhrál už nějakou soutěž v té zemi, odkud za náma přiletěl, jako. A byl jsem tam nejlepší v celé zemi a vy mě přece nemůžete říct, jakože mám jít domů, že nemám talent. A tak vzal nějaký ten papírek, se tady strhnul a dramaticky ho zmuchla a hodil po nás. No. Tak v ten moment ze mě se stane protivná domovnice. Já když nějak koště, tak ho proženu tím koštětem. No už mi je hodně líp, jak je i poznat z toho, jak mluvím.
Tak ale... jako, tak když někdo hodně naštve, když se jako hodně zaslouží, tak dokážu být drsná, nebo když řídím, tak to taky dokážu být zlá, ale to tu někdo neslyší, to si říkám sama pro sebe. Ale jinak těm mladým lidem je to jako těžký říkat něco třeba, jako, nebo se jim ještě jako vysmívat, říct jim, a já jsem se podívat, takhle chceš vystupovat, to mě nikdy nebavilo, já jsem vždycky radši chválila, protože nikdo neví, co to s tou malou dušičkou těch mladých lidí, kteří tam taky třeba chodí, co to s nimi jako udělá. Právě, a o tom jsem s tou chtěla mluvit, protože tobě někdo řekl na přijímačkách na vysokou školu, že nemáš talent na jazyky, dneska jich umíš 6. No, a na základní škole jsem měla 3 z hudebky, což je teda vlastně taky vtipný. Má člověk vůbec dát na nějaké takové rady, soudy? Hele, já jsem to řešila a zrovna v pondělí jsem to řešila, protože já každý pondělí na mém Instagramu čtu knížky různý a teď jsem si vzala knížku, která se jmenuje, snad to dám dohromady, Chlapec, krtek, liška a kůň. Napsal to Charlie, myslím, že McCassie, nebo nějak tak. Já jsem si zapamatovala jenom toho krtka. To, ale je to hrozně hezký, protože jako chlapeček je zvídavý, potká krtka, na toho krtka se hodně ptá, ten krtek mu odpovídá, potom potká lišku, která v životě prožila nějaký trápení, protože je obezřetnější a nakonec vlastně poznají toho něžného, klidného koně. A jsou tam takový hrozně hezký otázky a já jsem teda tím jakoby více méně jenom listovala a tím lidem jsem četla ty určitý. To je nějaký příběh od začátku až do konce. Dokonce sám spisovatel říká, že může člověk listovat, začít v půlce nebo tak, kde chce prostě. A tam bylo, že ten krtek říká tomu chlapečkovi, představ si, kde by jsme byli, kdyby jsme se nebáli. A teď mi začali ty lidi, co to online sledovali, mi začali psát jejich odpovědi. Jo. A to bylo neuvěřitelné, že tam byly odpovědi, že jedna holka třeba napsala, že by dala výpověď a dělala by práci, nebo snažila by se dělat práci, kterou miluje. Další paní nebo slečna mi tam napsala, kdyby neměla strach, tak by možná mohla zase vyjít sama z domu. Tady to vlastně, to, jak ten strach nás strašně limituje a brzdí. A i my umělci, který jsme hrozně citliví duše, tak je to taky, jako se mě to po těch letech ještě dotkne, když někdo řekne ne jako kritiku, jako že třeba se mi něco moc nepovedlo, nebo že se mu nelíbí moje deska, nebo něco. A když tam prostě někdo napíše, ty tlustá krávo, já nevím, to si říkám, hele, jako... To nemá cenu řešit. Nemá to cenu řešit, ale stejně je to jako nepříjemný, jo? Nebo když někdo napíše, že prostě nic neumím, těch 1000 e-mailů, že mi tu kariéru zaplatil můj tatínek, v Německu, dneska. Že do někdo nezná, tak... No. Ale to je, já jsem na to byla magnet, nebo to možná mají prostě všichni, kteří jsou trošičku záři těch reflektorů. Já jsem vlastně pořád se musela za něco omlouvat a to je špatně. Já jsem se neměla omlouvat, ale měla jsem si říct kašlu na váš názor, hlavně, že jsem šťastná já a lidi kolem mě, který miluju. Dohrála nám želva od Olympiku, samozřejmě jako dárek pro tebe. Děkuji, pozdrav pro tatínka. Ty s tatínkem taky koncertuješ, respektive si byla hostem několikrát jste spolu a vybrala jsi si písničku, vím, že ty miluješ otázky, mě zaujalo, protože já je taky miluju, nejvíc jako písničku od Olympiku. Ale zpíváš s ním Slzy tvý mámy šedivý. No, protože otázka s ním zpíval kdekdo, že jo. To asi vybrala tenkrát i Lucka Bílá na nějakém jednom výročí. A já jsem si říkala, tati, máš nový výročí, přece nebudu zpívat zase otázky. Pojď mi vybrat nějakou jinou. A já jsem tady to hrozně milovala, tady tu písničku. Já jsem tady milovala ještě jednu v dětství. A to bylo z té desky... To ty snad táta neposlouchá. Taká ta experimentální hodně, která... Laboratoř? Ne. A nebo to byla laboratoř možná. Asi to byla laboratoř. Uh-huh. A tam bylo něco prostě tak... Jedna z těch písniček mě strašně jako zaujala. A to byla jedna z těch méně známých. A táta řekl, hele, tak ty ještě miluješ ty slzy, pojď zkusit ty slzy. Tak jsem to udělala, to taky teda bylo hrozný, protože tam jsou vejšky, jo. Jak to zpívám vlastně v té tátový verzi, tak jsem se bála, přece jenom jako tam bylo hodně 1000 lidí v té O2 aréně. No, a potom to jsou takové věci, které se prostě občas stanou v životě. Já jsem byla na zkoušce, kde Michal Malátný zpíval tu želvu. A byly tam ještě jedny bubny, tam stály tak opodál, tak já jsem se k ním sedla, jakože ze srandy budu hrát s tím jejich bubeníkem, s Martinem Weiglem. Načež to viděl táta, chvilku poslouchala, pak řekl, super, to uděláme taky v té O2 aréně. A já úplně, cože, já nevím hrát na bubny, já nemůžu zahrát na bubny celou písničku. Naštěstí to bylo i s tím Martinem Weiglem, takže když jsem udělala chybu, tak to nebylo tak slyšet. Takže to bylo spíš jako na efekt, ale ty bubny mě taky hrozně baví. To člověk, když je naštvaný, tak si vybouchá úplně všechno. No, spoustu lidí si myslí, že jsi to zpívala, jako že jsi to vybrala kvůli mamince, že se tvý mámy šedí, ale on tam písnička je úplně o něčem jiném. No, právě. Takže si to tak lidi rádi přisuzují. No. Když si tě člověk vygooglí, tak se okamžitě vyběhne Marta Werner.
Fakt? Jo. Já víš, já se negooglím. Negooglíš se, když to uděláš? Tak já jsem se hned lekla, že mi to hodilo někam jinam. Není to tak. Ty jsi tedy vdaná Werner, ale nechala jsi to v showbiznisu tak, jak to je. Že jsi na to nezvykli ona, novináři, nebo ty? Ne, ono to má totiž jako výhody. Já to teda vidím teď hodně u hereček, že jo, Patricie se dala na Pagáčová, Táňa Diková a tak. Já jsem o tom přemýšlela už dlouho, ale pak jsem si řekla, že to má určitý výhody, že málo kdo ví, že jsem ta Werner vlastně, a proto si tam zachovávám jakousi svoji, takový jako, takový svoje soukromí prostě. Takže já, když objednám nákup, tak nikdo neví, kam je to nese, kde bydlíme a tak dál. A je to hrozně vtipný, protože jenom mi pán přines nákup a zazvonil, já jsem teda měla, ne, neměla jsem, to ještě bylo před covidem. A ona mě tak kouká, a říká mi, vy mi strašně někoho připomínáte. A já jsem mu řekla, a víte, že to slyším hodně často, že vypadám jako někdo. A on to já teďko nemůžu přijít na koho. A já, a on pak, ne, Marta Jandová. A já, no, a to slyším taky furt, že vypadám jak Marta Jandová. A já jsem byla nenalíčená, měla jsem tepláky, vlasy úplně rozcuchaný. Nikoho nemůže napadnout. A on odešel a pak zneužil toho telefonního čísla, který měla, aby mi zavolala, že už se blíží. A vygoogloval si mě samozřejmě a řekl, vy jste ale jedna, já jsem vás poznal. A tak, takže mně se hrozně líbí mít jméno mýho manžela, jako nosí ho i naše dcera. A rozhodli jsme se nepřechylovat z toho důvodu, protože manžel v té době dostal nabídku pracovat do Německa, kterou jsme potom vlastně rok poslali. Tam museli zajásat jméno Werner, ne? No jasně. Pro mě ideál. Ale hlavně si pamatuju, když jsem žila v Německu, a tak nechápali lidi, proč se jmenuji Jandová a můj táta Janda. Jestli jsem si vzala jméno po mamince. A jsem říkala, ne, to je jedno a to samý jméno. Takže jsem si říkala, hele, budu v Německu, nechci jim to furt vysvětlovat a hlavně proč, jako nemusíme přechylovat. To není nic jako proti ničemu. Vím, že tady v Čechách občas se lidi jako rozčilují, že to je trapný, ale ať si každý dělá, co chce. Že? My jsme před chvilinkou nakousli rodinnou situaci se jmény. Samozřejmě k tobě patří i Maruška. A musíme využít chvíle, kdy Maruška ti ještě dovolí o ní hovořit, poněvadž přijde doba za pár let, kdy řekne, máme už ani slovo a už se nic nedozví. Kolik je Marušce? Bude jí 8 v srpnu už. Bude, to znamená druhá třída. Teď no. Už byla. No, teď už teď jako, je druhý. Teď je ve druhý. No. Jak to probíhá ve škole? A probíhá to fajn, tak ona ta první, druhá třída není tak hrozně těžká. Já no, ale zrovna tu první chytla teda distanční. Jo, to mě to hrozně bavilo. Já jsem se v tom našla, jsem byla paní učitelka, maminka, kamarádka, sportovní trenér v jednom, vlastně všechno kuchařka. Takže mě teda to hrozně bavilo, takže já si jako nechci vůbec stěžovat na ten poslední rok. A naučila se hezky psát. My jsme s manželem si hrozně dali na tom záležet, aby našla lásku ke knihám. Samozřejmě, že čte každý den víceméně z donucení, protože před spaním se prostě musí číst, ale já už to občas řeknu třeba na víkendu jí řeknu, hele, tak za chvilku je oběd, tak máš těch 15 minut, tak si chvilku čti a máš to jako hotový už na dnešek, to je super, ne? Tak oni dostanou za každou odevzdanou přečtenou knížku, dostanou jedničku. Tak jí říkám, to máš zadarmo. A vybíráme jí samý legrační knížky, aby se dali dobře číst a tak. Nebo prostě zajímavý, ona má ráda ty koně a ty poníky, tak o nich ráda čte. A teď dostala knihu o rodině, který Chmatákovi se jmenují, kteří zase jako kradou a tak. Babička Drsňačka, to ještě já jsem taky slyšela, to ano, četli, tomu se nečetli, ale už jsem to dostala doporučený. Takže jí to vlastně hrozně baví, že jednou dokonce přišla a řekla, mami, tak já jsem přečetla hádej kolik, tak já 10. Ne. 20, ona víc, 30, tak 42 stránek. Takže jako, že jí to baví, že vím, že ne vždycky, ale tak mě taky nebaví vždycky číst. Ale teď už teda zasedla do lavic, už zase jsou ve škole zpátky, ano. Takže je spokojená. Nebo je to doma... spokojená. Tak je, to, jasně, že se těší na prázdniny, protože ona nechce být v Praze. Ona chce být jenom na vesnici, kde máme domeček. Jasně. Tam chtěla být. Tam jsme každý víkend, kdykoliv můžem, tak tam jsme a ona tam je nejšťastnější. Ona má vlastně stejně starou tetu. Je to tak? Je její to ten příbuzenský vztah? Moje sestra je zítra, nevím, kolikátýho je. Zítra, ano, zítra je 9. Horožce bude v srpnu 8 a oni, když tam jsme, tak oni jsou maminka vlastně mojí sestry, Alice, dala holkám přezdívku Rozmar. To je jako Róza a Maruška duo Rozmar. Dělají strašně blbosti, rošťandy. To je hrozně hezky, ještě nám řekni úplně na závěr, máme už půl minutky. Tatínek měl dávno narozeniny, dala se mu něco? Nebo dala se mu strom. Strom. On se hrozně přál strom, tak jsem vybírala, pak jsem našla nějakou okrasnou višeň, která se mu moc líbila a dali jsme mu ji na půl s mojí sestrou Eliš.
Eliškou, který je 29. A měli jste oslavu v kostýmech? Neměli. Ale děláváte ji. Ta bude v létě. Ta bude v létě. Tak doufáme teda, že bude. Že nás zase nezavřou. Ale hlavně ti přejeme, aby se ti udělalo dobře. Já děkuji, já se to nejzásadnější. Omluvám se za mé odběhnutí. A zase to bylo autentické. A všem přeju krásný. Měj se moc hezky. Já se samozřejmě loučím i s vámi, milí posluchači. Jenom připomenu, že mým dnešním hostem byla zpěvačka Marta Jandová a zítra se můžete těšit u Teresky na fotografku Lenku Hatašovou. A pokud chcete, můžete nás také podpořit v podcastovém, jak se to řekne, podcastroku.cz. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.